Jako každoročně se i letos na Přerovském výstavišti uskutečnila akce s názvem Gulášfest. 10 týmů tu bojovalo o pomyslnou korunu krále ve vaření kotlíkových gulášů, o kterém rozhodla šestičlenná komise na základě anonymních vzorků. První místo si nakonec odnesla vinotéka na Předmostí, která vsadila na guláš s příměsí červeného vína. A jaké guláše chutnaly samotným návštěvníkům? Zatím jsem měl teda jenom pivo, ale těším se na guláš. Viděl jsem, že to mají výborný kovbojský, tak ten si dám určitě. A nějaký steak nebo něco takového. Měla jsem hostinský guláš s chlebem a to mi moc chutnalo. Měl jsem tady maďarský gulášek, moc mi to chutnalo, bylo to, ale málo, mohlo toho být víc. Pivko dobrý, studený, kapely hrajou, paráda. Raritou letošního ročníku byl sladký guláš, který pro návštěvníky připravili členové spolku Predmostensis. My jsme tady uvařili ovocný guláš ze švestek, hrušek, jablek a ořechů, který vyrostly v knejzdíkových sadech. To zná úplně každý v Přerově, protože to je za Předmostím. A všechny ty stromy, co tam jsou, tak jsou města a rodějí ovoce, které, protože stromy jsou zanedbané, je momentálně k ničemu. Ale náš spolek Predmostensis připravuje obnovení těch sadů tak, aby lidi z Přerova si tam mohli přijít něco natrhat a aby si to ochutnali. I když jsme letos mohli ochutnat méně gulášů než obvykle, návštěvníci se přesto shodují, že o zábavu a především dobré jídlo bylo bezesporu postaráno. Yeah.